Tak ahoj, začíná nám Věmčina, je srpen roku 15 a první naše výška byla na ten nejstarší dub, které jsou 2 jenom, nebo možná 3 v Evropě. A dívejte se, kolik děcek se kolem něho vejde. Tak kolik lidí tam vešlo? Kdo nám to spočítá? Oni nejsou vůbec neplatlí na tom, byť Eva by tam ani... Tak děcka, kdo to spočítá? 9 nás je. Hanko. Petře Petříčku, chlapče rozmilý, Tak, my bychom se k sobě tolik, tak se dívejte, rodiče, mezi čím tady jezdíme. A nemůžeme jet dál, protože kůň nám zastavil cestu. Posuňte se. Pojďte, děcka, pomalinku. To máme rodiče, vidíte to, jo? Tak pojďte, děcka, pomalinku, projďte dál, kousek. Evičko, nevidím. Je pěkný, Hanko. Projďte, děcka, pojďte. Evi, pozor, pust Míšo ještě. Jeďte, děcka, kousek dál. Jak se dostal Děcka, ven? jeďte ještě kousek dál. Je to on s tou bílou lisinkou valí? Valí, to nejsou blechy. Tak dneska jsme v Třeboni. Tady jsme byli na oběd. Počasí je úplně super na kolo, tak kolem 25. A dneska půjdeme na lodě už. A děcka teď vyrazí do obchodu na velké nákupy. Nakoupí si plno blbin určitě. Tak, děcka si dali zmrzku. Jak ti to teď řekl? Kde byl ten batůžek? Tam dole. No. Děcka, řekněte nějakou blbinu. Blbinu. Blbinu levo. Kdo se nechce natočit, bude smutný. Že tam není, že to Jano. To je Třeboň. Jedeme z Třeboně a dívejte se, co tam kolem čeho jezdíme. Teď mi vjeli do Rákosí. Sám rybník, jedeme na Rožmberk. Takovou cestou. Dívejte se, jak ty labutě se koupou v tom žabinci. Těm dětskám se to nejvíc líbí. Tak tady jezdíme. Valču bolí říčka. Netrénovala moc mamko, víš? Ale už se rozjela, neboj. Tak děcka, kdo to ještě pozná, co to je?
Největší rybník v Evropě. Tam to ještě pokračuje dál. Dívejte se, ještě to pokračuje dál za roh, to není konec. Chudáček Válča. Takého gizda má kolo, že Valí? Tady to máme hned vedle kempu. A ráno nás budí krávy. Horko je, přijeli jsme z kol a děcka si dělají hygienu mamky, vidíte to? Tak honem, kluci! Jsem největší borec, já se mnou vychytám. Vicky, konečně nepocitujete voda, hej. Dobrá voda. Odvážlivci, točím vás! Další odvážlivec, točím tě, Kristýn, honem. Já jsem odvážlivec, koukej. Která pojede a zítra pojedeme znovu tady, ale už ne na jídlo. A ne autem. My jsme chtěli na knedlíky. Ale pojedeme tady na lodě. Loďko. Na lodě. Na káni. Ano, že tam, když je velký proud a ta loď se třeba někde takhle cvakne, nebo tak se okamžitě převrátí. Když ten proud ji převrátí. A vy, ale pokud jste v té lodi, tak budete s ní. Jo? Takže musíme to nacvičit všechno. Tohle od Jirky to Tak ztrátia. Jsme v Hamru. Co neděli blbiny? Nemáme muzika stejně, Martin. To máme romantickou chvilku. Já to nevidím vůbec. Jo, neříkej mi. A když? Edito. Počkej, tady to se dále ještě, jo, jak to vidíš. Kdyby tam nebylo tohle, jsem nevěděla. Tak to Edita. Balení pinklu. Jsme tady na Borovanském mostě a vyrážíme na loď a jedeme na Metel a na Hamr. Čekali jsme na Martina dlouho, děcka si dali meloun a učíme se dneska na lodi, protože zítra jedeme na Vltavu. Že vy, se vám to nelíbí, jak se předvádí. No, vůbec. Jenom točím jenom hodné děcka. Hej, Jonatáne, Jsem na seznamu. Já taky. To tam je krásné. to byste Richard musel věřit 50 slov, aby si to zvládl tak. Já jsem tam potopil. Dobrý, tak to už nemáme.
Tak jsme tady na Hamru a podívejte se, jak to krásně. Míšo, koukni na mě. Koukni na mě, Míšo. Ano. Řekněte nějakou blbost. Ahoj, kluci. Pro dívku s vlasy do pasu. Ještě jednou. Ahoj. Kam jedete, holky? Krásko, kdo ví, co bude dál. Ahoj. Zlato, lásko, krásko, chce tě bohatý král. Jedu pro panu. Dětičky nám ujeli vodu celou, byli šikovní. Kluci makali, děcka, obrovská pochvala, kluci vám. A malým klukům, Ryšovi, Viktorovi taky. Ti jeli jak pili. Strašnou sílu mají. Igore, usměj se na mě. Ukaž zubky. A vždycky Kevklom říká, majtěli. Všichni se na mě kuknou, bude vám to líto, jak nebudete na kameře. Beru vás úplně zblízka. Všichni se na mě kuknou. Ano, dívám se. Jo, 3, 2. I kloboukový, Míšo. Nejhorší, co může být v noci po zahradě, je hodně černou kočku. Nejvíc to mají reky. Odjela jsem sem, druhý den mi máma volala, říkala jsem pokousaná, říkám od čeho? To je Franta. Říkám, je to. Nebo mi ten blbec utek, tak jsem ho šla chytat. On se nechtěl nechat chytit, tak jsem ho chytla za ocas a držela jsem. Jsme ve Zlaté Koruně. Děcka tady čekají, ještě až se vrátí auta. A jedeme směrem na Boršov. To je vesnice Zlatá Koruna. A tam tím směrem dolů pojedeme. Tady je to klidné, ale za chvilku to bude super řeka. Děcka si tady počachají trošku. Děcka, Děcka, Tady je mržapkáč. Je to tam fakt hádce udržet? Co je? Nejste rádi? Nejvíce se koupe Válča s Janou, ať to všichni víte. Jani, opakují do kamery. Nejvíce se kotí Válča s Janou. Dominiku, kukuk. Stěhuješ se. Ne, padlo se vem s sebou. Když se stěhuješ, tak se stěhuješ. Ale konkrétně. Jani, jak se ti to líbí? Že jo? Potom se nedá chodit. Evo, ty máte hoď. Tak tím bílým tričkem.
zas nikdy, čau. Čau. No přece jenom trošku něco napršelo, no, toho moc, ale... A je to lepší. Taková ta ložnice, my když jsme odjížděli, tak měla v Bechyni 60. A teď má za 84, tak aspoň něco. Tady znáte jenom při vyloženě, když prší, nebo tě zněla to. Ale Míšo! Jak pouští Lipno? Mám nějaké sedení elektron. To pouští tak 6-7. Jo. Už se vycházíme. Na nějaké děcka. Už se plouchne. A 15, tady je 15. Jo, 15, ještě 6, jo? Krmení. Ty jsi náš, no nazdar. Ty jsi náš kamarád. Jasně. Aha. No prosím. No prosím. Kristýnko. Můžeš padlovat. Ale kontra. Už jste tam. Mákej, Michal. Mákej. To už je moc, kontruj to zpátky. Co je? Udrž to v té poloze. Přitáhni. Ahoj holky, kam jedete? Konec Vltavy. No však už vás beru. Jedem kvůli tomu videu. Hoši, vy jste dobří. A to už máme každý 3 piva. Ty vogo, to je super. Nový sport na Vltavě. O. To rozumí. Za tebou. Hodně štěstí, milá Eličko, hodně štěstí, zdraví. Tak je mi tady náhradní kluby to zdraví. Eva má narozeniny. Pozdrav dědu, jo? Jo. Ajmi. Eva má narozeniny. Evi. Pojďte s náma. Ne. Jsme byli přece Na první. městě, ne? Aha. Celý 3 roky. Já vím, ale ne v rokách, ale jak jsou velcí. Němčina bude určitě asi někdo na Hamra. To jsme byli, že? Aha. Němčina, mami. Kdože? Němčina. Jsme na pískovně. Děcka jsou dneska unavení. Máme odpočinkový den. Hrajou si. A i Viktor, on už má obří díru na to. Jsi to neviděla? Až nás budeš volat, No, tak
tak se nezlekni, protože u nás pořád stá, jo? Kdo? Eva, ona u nás bude i spát. Jak to? Ona bude s náma v pokoji. Jo. Martin to dobrý. A i Saška. Všichni 4? Saša. Vlkov. Balaton. Stavbaři taky jedou. Hanko, vybrali jste dobře. Kačeny. Kačeny na Vlkově. Jsem nejlepší. Ječák, hysterky. Jirko. To je těžké. Viktorie, našel jsem ten kámen. Pojď, já jsem držel. Jo, jsem si kámen. Ty Tak tu jezdíme, dívejte se, rodiče. nám na zem, koukej. Já už jsem tak utahaný. No, vy jste chlapi teda. Jak daleko to ještě je? Ještě takový 10. No já. Ty máš fidorku. Tak Hanka, já s tebou pojedu. Co je, školko? Co je, školko? Všichni jsou natočení. Řekněte nějakou kravinu. Co? Škoda, že nejste jenom jeden. Já jste na první pohled. Kristýnka balí Igora. Kristýnka. Ano. A Igor. Ale Kristýnka má sedu. Každý tu musí mít svoji lásku. Dadiku. Ne. Svoji lásku. A to je to. Moje kolo je moje láska. Jana. Moje kolo. Já mám Najednou. můj mobil. Já mám lásku, svůj tablet taky, ale to... Děcka, když se někdo zamilovaný a schovává se, tak je to pravda, Daliku. Kdo pak to je? Kdo pak to je? Kukuk. Jo, mu píše furt jedna. Jo. A už se dohadují, jestli budou mít 2 děcka nebo 3. Víme. Tady už je jasná svatba, že děcka? To je fakt chytrý tohle. Proč utíkáte? Proč utíkáte pořád? Co to máme? Kdo vykládal, že nerostou hříby nikde? Já ne. Tady jo. Kde je ta druhá? Na té kameře to vůbec není vidět. Tam. Ještě vzadu. Pak tady nejde jedna úplně vůbec vidět. Aha. Drž, Míšo, už tam měl být. Jo, krásně se odhodil, krásně. Ale na vozíti to chytneš. Děcka, každého natočím, jo? Dobře, Míšo. Všechny točím. Ne, mě dá. Všechny.
Že to je fajné. A ty si Výborně. Jenom pustil, že? Jenom pustil. Jdeš, odhoď! Neodhodila, končíš. Ale jak jsi to dělal? Odhoď! Jenom to pustil. To je špatně. Igor, jenom tě chytá. No dělej! A proč jsi tady? Se tam nevešli. A zhodil se? Nevím. Igore, nech Lukáš, on si to chytne. Dívej, si potlačí. Vidíte, to předu a Igor to má. Dívej se. Potláčí rukama, ano. A Igor to chytne. No, úplně v pohodě. Ano. No, to se chytá dobře. To chytneš ještě aj ty zapál. To ještě nějací lidi. Ukáž. Dej. Dívej, když jo. A potlačit, jo? No, můžeš. jsem zase Potláč. Výborně. Dobré. Igore, budeš plavat? Igore, jestli budeš plavat, jak si vezme. Edith, plávej dolů po vodě, jo? A můžu žít tady tak nahoru? Je Igor šikovný. Poslední plavba řekou. Zítra jedeme domů. Fuj. Ale, počkej, teď nemůžu. Holky, více nahlas. Babi, co si děláte? Já se jdu ještě koupat. Dalibor. Adam, pojď. Na druhém místě byl Igor s Viktorem. Wow, super, kluci. Tak, pro tebe. Super. Na třetím místě byl on. Na čtvrtém místě byl Igor s Natálií. Igor. Natálku, ano. Igor je hodně krádal. zadáka několikrát, takže tady máte ještě jednu dohromady. Kde byl další? Na pátém Saša s Vicky. Igor s Bíšou. Takže Igor po... Ahoj, ano. Už tam běžím. Ahoj. Všem pošlu.